Tady mi chutnalo. Fuj, tak to teče za sračku. Ty jsi veľký na Taryho drink. Guys, what's up? Vítam vás pri tomto videjku, dnes to špeciálnym hosťom, víta, čau. Čau. Nachádzam sa v Prahe a ideme natočiť videjko o influencerských produktoch od hercov, reperov a ďalších influencerov. Máme tu na Separa, Jovinečka, Taryho, všetko tu nám bude, sledujte naďalej. Guys, jedná sa o blind test, to znamená, že nebudeme vedieť, o čo sa jedná, ani aké sú to produkty. Nebaví, že se vyššie neřekla ani ahoj, už mám černou pásku přes oči. To je skvělý. Let's go, prvý produkt. To asi chápeš, že? Coca-Cola. Wow! Já nevím, jo? Ne, to není Coca-Cola, to je... Tohle znám moc dobře. To je Tary. Kolovej. OK, Jo? Nevím, dáme ještě druhý. Jo, nevíš. Si věděl. To nemá bez bublinky. To je klasická kola. Fakt? Coca-Cola, jo? OK, dobrý. Takže prvý round si vyhral To teda. je easy, kámo. Ja sa priznám, že som Taryho ešte nemal teda. OK, neviem. Nevíš. Ktoré majú druhé. Fuj, tak to teče za sračku. Je to tady Tary, nie? Jo? To je strašne kyslé. Máme tu na druhý round. Teraz sa bude jednať o jedlo. OK. Ale nepoviem ti, že kto, čo a ako, čiže tak máš prvý tanierka, niekde to tam máš, takže to musíš vykonať. Mám to. Jo, som zvedavý, čo na toto povieš teda. OK. Už možnou ty. Prečo? Nevím, říkáš, že chceš slyšet můj názor, prostě. No čekaj, jasné, aby... Je to dobrý, jakože já ne... That you have what you could eat. Cítím, že to je něco bez cukru, OK. ale je to něco, co by mě třeba vyloženě nevadilo. Okay. Vím, že jako hodně lidí by s tím mělo problém, protože to nemá takový doznou chuť, ale je to v pohodě, za mě je to hrozně dobrý. Hej, chutí ti to. Koľko bodů by si dal z 10? 7. 7? OK. Já mám rád tyhle ty věci. Ok, teraz dám druhý produkt. Možno, že ti to... No, doufám dobrý. Kámo, poď. Čo povieš na toto? Tohle taková klasická. Nazval bych to Snickers. OK, to si uvedal. Teraz bodov. Čo ti viac chutilo? Snickerska, ale tam to bylo fakt dobrý. Hej? To mi vyzval koľko bodov tomuto? Snickersa? To je dobrá. No, prvý produkt bol od Separa. Jeho tyčinka. Sepárek. Takzvaný. A akože tá dobožka, alebo jak by som nazval, je proste dosť drahá, akože stojí skoro 3 €. Čiže akože pomážem dosť, lebo Snickers stojí euro, ale asi má lepšie nutričné hodnoty, kamo, vieš. No takhle, ono to bylo actually dobrý. Pokud člověk cvičí a je prostě naladěný na tyhle ty věci, tak to bude asi chutnat, protože to je nějaká alternativa oproti té Snickersa. OK. Prostě Snickersa. Máš před sebou dva produkty, jeden je víc oranžový, druhý je víc žlutý. No kámo, já fakt ani nevím, co to je, ale... Počkej, ne, tohle to začne, tímhle tím začne. To se bojím. Toto je v pohode, to je takých 6-10. 6-10, jo? Také, akože v pohode, verlivé. To chápu, mě to taky musím. Co to je tady? Podle mě tomu teďka přidáš. Tohle tady budu chtít ještě. Ale ne, třeba je to dobrý. Ne, já jsem to měl. Kámo, ale to chutí úplně rovnako. Fakt? Aha. Kecáš. To chutí úplně rovnako, ale že úplně. Hovno. Toto je viac kyslé, takže to bude Tary, ale inakšie. To fakt chutí rovnako. Dobre, dám toto, že je Tary. Takže prvé bolo Tary. Teďka co držíš ruce tady podle, tak říkáš, že je tady, jo? Toto je Tary. Čo? To je klasická vedeta. No, Riti. Vidíš? To vypadá, jak kdyby se... Ne, kámo, to vyzerá úplně. Jo, tohle vypadá jak pomerančová šťáva, tady kdyby se do toho někdo necál. Tak to som dostal. Tary Shop, please sponsor me. To nikto rád nepovedal. Ne, ale PlayStation 5 bych si od něho vzal, nebo šílený nákupy, kámo. Máme tu ďalšie kolo, tentokrát 3 produkty. To znamená, že ideme na to. Vůbec nemá bublinky, kámo. Schoval na Slovensku, nemáte na Slovensku bublinky, ne? Co ty bude? Nedostatkový tovar. Ne, to čujem to je. Co ten Fico s váma dělá? Koľko bodov? Ale jak tam na tělo? Takhle já tam cítím vodu a trošku pomeranče nebo něco takového. Nějaký čaj prostě, ale úplně minimálně. Teraz dáme dvojku. Tohle možná poznávám. Okay. Můžu dostat toho dalšího. Jasné. Ono to chutná hrozně podobně. Mal by si ich poznať všetky. Toto by si mal poznať, že každý jedno. Ledový čaj mě napadá popsatý, ale nevím, který z nich to je. Hej, tohle je fakt těžký. Je? To je fakt ještě zkusit raz? Jo. Tyhle bych si, že tohle bude ten popsatý. OK, dobré. Podle mě. Dobré. Tak zatiaľ dávame.
ty máš druhé. OK, a to druhý. OK. Tam to byl Kellen, tohle bude tady a tohle bude Nestlé. Úplně zle. Kecám, Ale že úplně zle, kámo. Ty ty jsi dal Kelly na Taryho drink. Najlepšie, ty, ako si hovoril, Kalina, kupujem, pijem, podporujem. Ale pak kámo, mám to něco další 3 prostě popstarty. Kámo, toto je hard. Akože Ale po mne, že 3 produkty už je hard. Akože jediné, čo je zaujímavé, že každý z nich má inú farbu. Že to som ďaká tomu vedel aj ja odlišiť, lebo ako takto na pohľad, ináč by som najemal. to je crazy, to chutná stejně. Dobre, a bodovo? Ako by si ho označil bodovo? Že tým pádom Tary ti chutil to? Jo, tady mi chutná to. Koľko by si to bodovo? Z budu z 10, protože to tady. Je to relevantní? Ne, nevím. Kámo, kebyže toto máš na hlave, poviem, že to je Kali, tak by si nepovedal 10. Ide sa do tuého, priatelia. Ďalšia trojkombinácia. Začneme prvým. Okay. Je to malinké, to znamená víno daj mi. Jo, no, som. Sme zrieknutí. Čo to je? Nechutí? Jakoby cítím levnou hruškou čokoládu. Koľko bodov? Ani chuť, vôňa nič, hej? Tak Že zle. Zle, hej? No, jakoby je to prostě cítím polskou levnou čokoládu. OK. 3 z 10. Ale dám se, viď. Máme druhé. Musí být to jak bradavka. Tohle. Jo, fakt. Tohle to je lepší. Prostě to lepší. Ako to prvé, hej? Jo. OK. Tohle bych dostal, dal bych klidně 5, za to, že to má tvar bradavky. To má posledná. A ještě jedna mě čeká. Čak ešte jedna bradovka. Ty pič. To si typoval 17, nie? Keď si mal prvý. To je největší kekal tomu. Tam necítíš ani čokoládu, jestli to Nič. má být. Nič. Jakoby Popíš, čo tam cítiš. To surovinu. Tofu? ne, jakoby nějaká hmota prostě, tam nemá vůbec chuť, Nič. chuť, ne. OK, takže najlepšie bolo to druhé, hej, podľa teba. Jo. A potom, keď takto prvé a toto bolo najlepšie, hej, do všetkého. Jo, asi jo. To, čo si označil ako najlepšie od Separa, v podstate môžete teda dať ináč ľudia. Nie si vykúknete, Vladovoština. Moje a tretie miesto bolo Jovinečko, prvé bolo Separ, čiže Jovinečko Vyhrál. To je normální. Já vám nevím, já jak to nevidím, tak vůbec nevím. Nie. Bradavka Separ, to ti chutil najviac, takže to je na prvom mieste a potom ten zvyšok. Ty koksoši. Máme tu posledný chod, je to pitie večera. Dobře. Prvé, nech sa páči. Okay. Ty králo, to je výrazný. Ale necítím. Co to druhý? Tyhle, tak to je ještě víc výrazný. Čo ti chutí viac? Já ani nevím, hele. A či ti niečo chutí, to je druhá vec. Víc mi chutná asi tohleto, protože já mám rád bublíky a ty tam nejsou. Já moc malinovky nemusím, takže dal bych tomuhle třeba 4 z 10. Já jsem dneska hrozně krutý. Tohle by dostalo 5. 5? Jo, jakoby já cítím rozdíl bublinek a tohle je trošičku sladší než tohleto. Počkej, jeden z nich je tady. A, jedno z nich je tady. Presne tak. No, nechci hádat tady. Už to bolo posledné. Ten díky 2 špalíky, tohle je tady. Áno, je to Jo, tak! let's go. A to druhý byla nějaká značka, kterou jsem nikdy neviděl. Áno, niečo, Oxo, neviem čo. Vůbec nevím. Nice, dobrý. Ten rozdíl je insane. Čo ti chutilo najviac dneška? A najmenej? Separá bradavka. Bolo to top tier. Zopakoval by si tento zážitok z niekedy. Moc rád. A najlepšie? Neviem, že? Přemýšlím, no. Bolo toho viac zlého ako dobrého inak? Mě ta kola hrozně nechutnala. No, Tady ho. Fakt ne, tak tam to ne. bola pekné. Ale měli bychom udělat ještě točky s tady drinkama. Jsme něco nevyhráli. No, poď na to. Tak jo, jak to funguje? Máš ještě QR kód? No pojď. Zadaj kamo. Zadej kódu. Prdele tady! Kde je? Vnútra zvíčka by to malo byť niekde, nie? Pivko dá pomoc. Pivko věděl. Kámo, keď to dal bakalár Filip Janoš, tak to musíme dať aj my. To je začíst za písmena, kámo. No schválně jo. První kód. No som zvedavý. Zleva. To bude sleva jak Kámo, vyhráme pedál, tak si to dneska skočí. Prosím. 10% zleva. Jaj, nechci. To je slabota, ale máme ďalší 3. No poďme. Poď, toto určite už vyjde. PlayStation 5. Kámo, toto je reálny detský gambling. Je no. Ty kok... Čo tam bolo? Ty kokota, kámo. Už jsem měl mít novou televizi, tyhle. Ale close. Poďme sa vlámať do starých skladů. Proste všetky kradne. No poďme. Aspoň PlayStation. To tam už bolo, už to tam prebili. Jakože jsme close? Kamo, ja sa cítim ako v roku 2018, keď influenceri otvárali čipsy na video a čekali, že ťa... Pamätaj si to? Jo, kámo, já jsem taky otvíral. Jo, já jsem Aj na dostal... video?
Ne. Jo, last one. Pome. Gambo. Pome, toto vyjde, tým, že to tak dlho trvalo. Chci televizu nebo Pome. knihu? Chci knihu? Pome? Ty OK, vyplatí se tady drink. Ty vole, jediná vec, čo je z toho dobré, je ten ľadový čaj. Jo, protože nemá skúšanú chuť. Za mňa asi najlepšia bola tiež Separová bradavka. Veľmi rád by som si to takové, mohli by sme trojku niekedy. Ne, já nechci napřed. Vita, díky moc, že si bol v tomto videjku. Dúfam, že niekedy na budúce. Guys, please dajte like, odber. Stalo nás to, mňa teda konkrétne, veľa peňazí a Vitu mentálneho zdravia, takže choďte dať ten like hneď. A keď to tak bude dostatok lajkov, neviem koľko, 2000, dajme tomu, tak natočíme ďalší part a natočíme reálne Separové bradavky. Většinou kámo. Díky moc, že ste sledovali. Odkazujem máte link na naše ďalšie sociálne siete a vidíme sa najbližšie. Čau. Čau. Si ujebal těma bradavkama. No dobre, ne? Táčím YouTube videa z roku 2015. Asi si v pohodě? Jo, mě to baví. Já, když byl rok 2015, byl jsem YouTube, jak jsem neměl kamarády, s kým bych to natáčel. Luckily you got me. Si to aspoň vykompenzuju takhle zpětně.